Hodina Božího milosrdenství. O třetí hodině úpěnlivě vyprošuj pro hříšníky mé milosrdenství. Ponoř se krátce do mých bolestí a mého utrpení. Zvláště si uvědomuj mou opuštěnost po dobu mého umírání. Toto je hodina velkého milosrdenství pro celý svět. Dovoluji ti, abys pronikla do mého smrtelného smutku. V tuto hodinu nic neodepřu duši, která mě bude prosit skrze mé utrpení. Připomínám ti, má dcero, jakmile uslyšíš odbíjet třetí hodinu, ponoř se zcela do mého milosrdenství, abys ho oslavovala a velebila. Svolávej jeho všemohoucnost na celý svět, zejména na ubohé hříšníky. V tuto hodinu můžeš pro sebe a pro druhé vyprosit všechno. V tuto hodinu přišla na svět milost. Milosrdenství zvítězilo nad spravedlností. Dcero má, snaž se v tuto hodinu modlit pobožnost křížové cesty. Kdyby to nebylo možné, zajdi na chvíli do kaple a uctívej mé srdce plné milosrdenství, které přebývá v nejsvětější svátosti oltářní. Kdyby ani to nebylo možné, ponoř se třeba jen nakrátko do modlitby, a to na místě, kde se právě nacházíš. Požaduji, aby každý tvor vzdával úctu mému milosrdenství. Když se modlím křížovou cestu, 12. zastavení prožívám v hlubokém dojetí. Rozjímám při něm nad všemohoucností Božího milosrdenství, které přichází skrze Ježíšovo srdce. Do otevřené rány tvého srdce, Ježíši, odevzdávám celé ubohé lidstvo a zároveň každou jednotlivou osobu, kterou miluji. Z tohoto pramene milosrdenství vyšly dva paprsky, krev a voda. Z těchto paprsků se na celý svět rozlévá mnoho milostí. Pohleď do mého srdce plného lásky a milosrdenství pro lidi a zejména pro hříšníky. Pohleď na mé utrpení a ponoř se do něj. Dnes jsem dostala velkou milost. Je to milost čistě vnitřní, za kterou budu Bohu děkovat vždy, v životě i po smrti. Ježíš mi řekl, že se mu nejvíc líbím při rozjímání o jeho utrpení. Při tomto rozjímání se mé duši dostalo velkého osvícení. Kdo se chce naučit pravé trpělivosti, musí uvažovat o Ježíšových mukách. Když rozjímám o Ježíšově utrpení, vidím jasněji mnohé věci, které jsem předtím nedovedla pochopit. V pátek při mši svaté, když byla má duše naplněna Boží blažeností, jsem vnitru uslyšela tato slova. Mé milosrdenství přišlo k lidem skrze božské i lidské srdce Ježíšovo, jako paprsek slunce skrze křišťál. Přijala jsem to ve své duši a pochopila jsem, že k Bohu se můžeme přiblížit jen skrze Ježíše, skrze něj a v něm. První podmínkou pro udělení milostí je úcta k Božímu milosrdenství. Druhou podmínkou jsou naše skutky milosrdenství. Požaduji od tebe skutky milosrdenství, které vycházejí ze tvé lásky ke mně. Vždy a všude musíš prokazovat milosrdenství svým bližním. Nemůžeš se tomu vyhýbat, vymlouvat se nebo se omlouvat. Předkládám ti tři způsoby, jak prokazovat bližním milosrdenství. Prvním je skutek, druhým slovo a třetím modlitba. V těchto třech bodech je obsažena plnost milosrdenství. Tímto způsobem duše chválí a uctívá mé milosrdenství. Ano, první neděle po zmrtvých vstání
je svátkem Božího milosrdenství, ale k tomu se musí přidat také skutek. Požaduji, aby mé milosrdenství bylo oslavováno slavnostním svěcením svátku a uctíváním obrazu, který byl namalován. Skrze obraz prokáži mnoho milostí. Obraz má připomínat požadavky mého milosrdenství, neboť ani nejsilnější víra není bez skutků nic platná. Nejblíže jsme Bohu tehdy, když odpouštíme svým bližním. Bůh je láska, dobrota a milosrdenství. O můj Ježíši, nauč mě otvírat hlubinu milosrdenství a lásky pro toho, kdo o to prosí. Ježíši, vůdče můj, nauč mě všechny mé modlitby a služby označovat pečetí tvého milosrdenství. Sestra Faustína píše: Bolesti a protivenství na počátku mého klášterního života mi brali odvahu, a tak jsem bez přestání prosila, aby mě Ježíš posilňoval a daroval mi sílu Ducha Svatého, abych mohla ve všem plnit jeho svatou vůli. Od počátku jsem znala své slabosti. Vím přesně, jaká jsem, proto před Ježíšem odhaluji hlubokou propast své nicoty a jasně si uvědomuji, že všechno dobro v mé duši vzniká jedině jeho svatou milostí. Poznání vlastní nicotnosti mi zároveň odhalilo hlubinu jeho milosrdenství. Ve svém vnitřním životě se dívám jedním okem na hlubinu vlastní ubohosti, na to, jaká jsem, a druhým se dívám na hlubinu jeho milosrdenství. O Bože, kéž by žádná duše, i kdyby byla nejbídnější ze všech, nezoufala. Pokud duše žije, může dosáhnout velké svatosti, neboť milost Boží je mocná. Je na nás, abychom se Boží vůli nevzpírali. Jednou mi Ježíš sdělil, že je vždy připraven udělit milosti, o kterého prosím, na úmysl, jenž mi byl svěřen. Ne vždy jsou však duše, za něž prosím, ochotné tyto milosti přijmout. Mé srdce je přeplněno velkým milosrdenstvím, které je určeno duším, zvláště pak ubohým hříšníkům. Kéž by pochopili, že jsem jejich nejlepší otec. Pro ně vytekla z mého srdce voda a krev, jako z pramene, který je naplněn milosrdenstvím. Pro ně přebývám ve svatostánku jako král milosrdenství. Chci obdarovat duše milostmi, ale oni je nechtějí přijmout. Ježíš si stěžoval, že ho velmi bolí nevěra vyvolených duší. Ještě více mě však zraňuje jejich nedůvěra po tom, co zhřešili. Kdyby předtím nepoznali dobrotu mého srdce, trápil bych se méně. Zcela jasně jsem pochopila, že vyvolené duše udržují svět, dokud se nenaplní míra. Proč jsi dnes tak smutný, Ježíši? Řekni mi, kdo je příčinou tvého smutku. Ježíš mi odpověděl: Vyvolené duše, které žijí podle litery mého zákona, ale nemají mého ducha, pozdvihli literu nad mého ducha, nad ducha lásky. V srdci Ježíšově jsem poznala, že v nebi existuje ještě další nebe, do kterého nemohou vstoupit všechny, nýbrž jen vyvolené duše. Štěstí, do něhož jsou tyto duše ponořeny, je nepopsatelné. O můj Bože, nemohu to ani v nejmenším popsat. Duše jsou proniknuty jeho božskostí, jdou ze světla do světla, které nikdy není stejné, je vždy nové a zároveň se nikdy nemění. O svatá Trojice, dej se duším poznat.
Přeji si, abyste slavili svátek Božího milosrdenství. Přeji si, aby obraz, který štětcem namaluješ, byl slavnostně vysvěcen o Velikonocích, první neděli po zmrtvých vstání. Ať se tato neděle stane svátkem Božího milosrdenství. Přeji si, aby svátek Božího milosrdenství byl útočištěm pro všechny duše, zvláště pro ubohé hříšníky. V tento den je otevřeno celé nitro mého milosrdenství. Vyliji mnoho milostí na ty duše, které se přiblíží k prameni milosrdenství. Duše, která se vyspovídá a přistoupí ke svatému přijímání ve svátek Božího milosrdenství, tedy první neděli po zmrtvých vstání, obdrží úplné odpuštění hříchů a trestů za hříchy. V tento den jsou otevřeny všechny prameny, z nichž vyvěrají milosti. Žádná duše ať se nebojí ke mně přiblížit, i kdyby její hříchy byly rudé jako šarlat. Mé milosrdenství je tak velké, že ho žádná mysl lidská ani andělská po celou věčnost nepronikne. Všechno, co existuje, vychází z nitra mého milosrdenství a každá duše bude o mém milosrdenství a lásce rozjímat po celou věčnost. Svátek milosrdenství pochází z mého nitra. Přeji si, aby byl slavnostně slaven první neděli po zmrtvých vstání. Žádná duše nedojde o spravedlnění, pokud se neobrátí k mému milosrdenství. Ať je proto první neděli po zmrtvých vstání slaven svátek milosrdenství a kněží ať v tento den hlásají lidem o mém nevysvětlitelném milosrdenství. Ježíš mi přikázal, abych v první neděli po zmrtvých vstání slavila svátek milosrdenství, a to vnitřní pobožností a vnějším umrtvováním. 3 hodiny jsem na sobě měla kající pás a modlila se za hříšníky a za milosrdenství pro celý svět. Průběh slavnosti Božího milosrdenství v Ostrej Bramě v pátek 26. dubna 1935. Při oslavách svátku Božího milosrdenství v Ostrej Bramě byl vystaven obraz milosrdného Ježíše. Poslouchala jsem kázání, které měl můj zpovědník. Bylo to první kázání o Božím milosrdenství, které Ježíš již delší dobu požadoval. Když kněz hovořil o velkém Božím milosrdenství, obraz jakoby ožil a paprsky pronikaly do srdcí shromážděných, ne však ve stejné míře. Někteří obdrželi více, jiní méně. Má duše byla při pohledu na tuto Boží milost naplněna radostí. Po bohoslužbě pozvedl kněz nejsvětější svátost oltářní, aby udělil požehnání. V tom okamžiku jsem uviděla Ježíše v takové podobě, v jaké je namalován na obraze. Pán nám požehnal a paprsky objímali celý svět. Tu jsem spatřila neprostupný jas. Připadal mi jako příbytek z křišťálu, uvitý ze světelných vln, nepřístupný duchům i všemu tvorstvu. V tom jasu jsem viděla 3 dveře. Ježíš vstoupil 2 dveřmi do tohoto světla, do jádra jednoty. 3 dveře znamenají nepochopitelně nekonečnou trojjedinost. Slyšela jsem hlas. Tento svátek vychází z nitra mého milosrdenství a z hloubky mého smilování. Každé duši, která důvěřuje v mé milosrdenství, bude milosrdenství uděleno. I přes mé hořké utrpení se mnohé duše ubírají cestou zatracení. Nabízím jim poslední záchranou kotvu, svátek mého milosrdenství.
nepřijmou-li mé milosrdenství, budou navěky zatraceni. Prostřednice mého milosrdenství, piš, předej lidem zprávu o mém velkém milosrdenství, neboť strašný den je již blízko. Je to den mé spravedlnosti. Pán mi řekl, aby se korunka k Božímu milosrdenství modlila jako novéna každý den po 9 dní od Velkého pátku do svátku milosrdenství. V této novéně udělím duším veškeré milosti. Června roku 1938 na svátek Ducha Svatého řekl Pán Ježíš sestře Faustíně. Jak velmi toužím poskytovat hříšníkům záchranu. Moje nejmilejší sekretářko, napiš, že chci svůj božský život vlévat do duší lidí a že je chci posvěcovat. Kéž by lidé chtěli přijmout mou milost. I ti největší hříšníci by dosáhli velké svatosti, kdyby se jen odhodlali důvěřovat v mé milosrdenství. Mé nitro je přeplněno milosrdenstvím, které vylévám na všechno, co jsem stvořil. Je pro mne slastí působit v duších lidí, naplňovat je svým milosrdenstvím a posvěcovat je. Mým královstvím na zemi je můj život v duších lidí. Napiš, má sekretářko, že já sám jsem vůdcem duší, že je vedu bezprostředně, i když nepřímo, skrze kněze, a že každou duši vedu ke svatosti cestou, kterou znám pouze já. Podle toho, co nyní vidíš, namaluj obraz s nápisem Ježíši, důvěřuji ti. Přeji si, aby tento obraz byl uctíván nejprve ve vaší kapli a později po celém světě. Slibuj, že duše, která bude tento obraz uctívat, nebude zatracena. Slibuj také, že již tady na zemi zvítězí nad svými nepřáteli, zvláště v hodině své smrti. Já sám ji budu bránit jako svou čest. Skrze tento obraz budu udělovat duším mnoho milostí, proto ať je přístupný každé duši. Prostřednictvím milostí, které udělím skrze tento obraz, se chci dát lidem poznat. Když mi jednou zpovědník přikázal, abych se zeptala Ježíše na význam dvou paprsků, které jsou na obraze, slíbila jsem, že se na to zeptám. Při modlitbě jsem pak vnitru slyšela tato slova. Tyto paprsky znamenají krev a vodu. Světlejší paprsek představuje vodu, která duše ospravedlňuje. Červený paprsek je symbolem krve, která je životem duší. Oba paprsky vystoupily z hlubin mého milosrdenství ve chvíli,
kdy mé umírající srdce bylo na kříži probodeno kopím. Tyto paprsky chrání duše před hněvem Otce. Šťastný je ten, kdo žije v jejich stínu, protože ho nezasáhne spravedlivá ruka Boží. Velikost tohoto obrazu nespočívá v kráse barev a pohybu štětce, ale v mé milosti. Můj pohled na tomto obraze se podobá mému pohledu na kříži. Odevzdávám lidstvu nádobu, se kterou se dostane ke zdroji mého milosrdenství, aby obdrželo milosti. Nádobou je tento obraz s nápisem Ježíši, důvěřuji ti. Skrze tento obraz bylo již mnoho lidí přivedeno k mé lásce a mé milosrdenství skrze toto dílo v duších působí. Na sestru Faustínu s láskou vzpomínají dnes již po celém světě. Patří mezi nejuznávanější mystiky církve. Sestra Faustína, vlastním jménem Helena Kovalská, se narodila 25. srpna 1905 ve vesničce Glogověc poblíž města Loč v Polsku. 1. srpna 1925 vstoupila do kongregace Matky Božího milosrdenství. Zemřela s pověstí světice dne 5. října 1938 v Krakově. Bylo jí 33 let. Svůj deník napsala na pokyn svých zpovědníků, profesora doktora Sopočky a pátra Andráše. Zaznamenala v něm své mystické zážitky a mimořádné milosti. Spasitel svěřil sestře Faustíně poselství, které je určeno celému světu. Jde o starou pravdu víry o milosrdné lásce Boží ke každému člověku, na kterou se lidé mají znovu rozpomenout. Dále sestře Faustíně předal nové způsoby uctívání Božího milosrdenství jako začátek nové náboženské evangelizační obnovy spočívající v bezvýhradné důvěře v Boha a účinné lásce k bližnímu. V době, kdy byl ještě polským kardinálem, shromáždil Jan Pavel II. Bohatou dokumentaci o životě a zjevení sestry Faustíny. Ve své encyklice Dives in Misericordia později svatý otec představuje nevyčerpatelné bohatství Božího milosrdenství v porovnání s hlubokým úpadkem do hříchu v naší době. V roce 1966 byl zahájen proces blahořečení sestry Faustíny. Dne 18. dubna 1993 byla sestra Faustína prohlášena v Římě papežem Janem Pavlem II. Za blahoslavenou. V tento den byly její ostatky v kapli Matky Božího milosrdenství v Krakově přemístěny ze zadní části dopředu na oltář s obrazem milosrdného Ježíše známým po celém světě. Nyní nahlédneme do deníku sestry Faustíny, který nám přesvědčivě odhaluje nekonečnost Božího milosrdenství a ukazuje nám, že život v Boží přítomnosti je velkou milostí, kterou si každý může pokornou důvěrou v Boha vyprosit.